Ahoj, jsem Daniel Bodlák, divadelní choreograf bojových scén, filmový kaskadér a tohle je můj tým. Mohli jste nás vidět tady. A nebo tady. A znáte nás i z YouTube. Chceme natočit krátkometrážní akční film v Olomouci. Jmenuji se Vladislav Kracík a jsem divadelní režisér. Kromě toho píšu divadelní a rozhlasové hry a rovněž se také věnuji dabingové režii. U tohoto projektu jsem na pozici autora scénáře a rovněž se podílím na režii na činoherních pasážích. Náš film bude zdobit napínavý příběh, který bude vyprávěn velmi dynamicky a moderně a velmi důležitou součástí budou akční bojové kaskadérské scény ve velmi vysoké kvalitě, řekl bych evropské kvalitě. Co se týká obsahu, tak to má samozřejmě přesahy, které nějakým způsobem reflektují naši současnost, ať už je to digitální odcizení, jakási citová vyprázdněnost, vůbec jakési zmechanizování lidí a ztráta lidské identity. Náš film kombinuje dva žánry, žánr akčního filmu a žánr postapa, tedy postapokalyptického filmu. Co se týká příběhu, tak se odehrává v současnosti, ve světě, který čelí takové nové neočekávatelné hrozbě, protože se mezi lidmi začaly objevovat takové podivné bytosti, které chtějí ovládnout svět. Hlavní hrdinka našeho příběhu N je taxikářka a namotá se do té hry trošku náhodou, protože jejím jakoby náhodným zákazníkem je vědec, který utíká z vědeckého ústavu a nese sebou ty informace o těchto bytostech. Společně potom se tedy protloukají světem, utíkají před těmi bytostmi a snaží se, řekněme, dobrat pravdy nebo vlastně přežít. Protože jsem vždy chtěl natočit vlastní akční jízdu. Protože milujeme akci. Protože chceme posunout naši tvorbu za hranice. Protože milujeme adrenalin. A rádi děláme cool věci. A protože cítím, že nastal ten čas. Abychom vám mohli dopřát kvalitní akční zážitek i s přesahem, potřebujeme dvě věci. Čas a kompetentní tým. A to bez finančního zázemí nejde. Na našem YouTube kanále jste mohli vidět, co tvoříme. Většinu videí jsme natočili s rozpočtem 87 korun a půl rohlíku. A štáb maximálně 1 nebo 2 lidi. Teď ale chceme posunout naši tvorbu na další úroveň. Natočit krátký akční film, kde budou scény z auty, akční bojové scény, ale hlavně profesionální štáb a známí herci. A to je důvod, proč se obracíme na vás, na naše kamarády, známé a fanoušky. Pojďte do toho s námi. Chceme točit naplno, kvalitně, tak jak si akční film zaslouží. Každý příspěvek nám pomůže dostat tenhle projekt z ulice na plán.